Tlak na pracovní výkon roste, všechno utíká rychleji a rychleji. Ve srovnání s minulostí náš životní rytmus nabývá v současnosti výrazně na intenzitě. Nikdo se nevyhne každodennímu stresu a napětí. Jak ale žít v pohodě a ve zdraví navzdory stresu? V naší moderní výkonnostní společnosti je stres pro mnoho lidí součástí každodenního života. To je výsledek aktuální zprávy o výzkumu stresu ve Spolkové republice Německo, jehož se zúčastnilo více než 17 000 respondentů. Světová zdravotnická organizace WHO dokládá prostřednictvím studií, že stres je celosvětově výrazně narůstajícím zdravotním problémem. Kdo je tím nakonec postižen? Stručně řečeno každý. Manažer, dělník, student, žena v domácnosti. Všichni jsou často vyčerpaní, pracují pod velkým tlakem a mají sotva možnost pořádně vypnout a zotavit se. Je to fenomén, který postihuje výrazně i sportovce. Jeho příčiny jsou rozmanité. Mnohonásobné zatížení, to je nutnost zvládat víc věcí najednou, tlak termínů, nároky na pracovní výkon, neustále vyrušování při plnění úkolů, například kvůli telefonátům nebo e-mailům, ale rovněž i monotónní a jednotvárná práce. Mnoho odborníků doporučuje v souvislosti se symptomy stresu, aby člověk od základu změnil své životní prostředí. My všichni však víme, že v každodenním životě se to tak snadno nepodaří. Lékařka preventivní medicíny doktorka Anke Ertanová proto už léta provádí výzkum, jak podáváním mikroživin účinně bojovat proti následkům stresu. Doktorka Ertanová je průkopnicí v oboru preventivní medicíny. Již od roku 2004 se zabývá výzkumem symptomů stresu. V posledních letech pozoruje výrazný nárůst pacientů, o nichž se symptomy stresu projevují. Pacienti si stěžují na příznaky jako nervozitu, poruchy spánku a koncentrace. Navštěvují lidé pracovně vystavení mimořádnému tlaku, jako například manažeři, ale i ženy v domácnosti. Kromě toho patří k jejím pacientům čím dál více sportovců, neboť ve sportu je stres mnohdy chápán jako faktor snižující výkon. Při boji s příznaky stresu klade doktorka Ertanová těžiště svého zájmu na aspekt potravinových doplňků. Už mnoho let dosahuje dobrých výsledků při aplikaci mikroživin. A nyní vítám v našem studiu paní doktorku Ertanovou. Dobrý den. Dobrý den. Co vlastně se přesně děje v našem organismu, je-li vystaven stresu? No, představte si své tělo, tedy každou jeho buňku jako elektrárnu. A ta funguje tak, že vyrábí energii a během její výroby vznikají i škodlivé látky. Tyto látky nazýváme volné radikály. To zní ale hodně nebezpečně. Ano, tyto volné radikály mohou být za normálních okolností dobře neutralizovány, ale pokud nyní stroje běží naplno, dlouhodobě pak postupně vzniká velké množství volných radikálů a naše tělo není schopno je neutralizovat. My jsme vystresováni a náš výkon klesá. To je důležité. Právě jste řekla dlouhodobě. To znamená, že hovoříme o trvalém stresu. Tedy nejen o několika hodinách či dnech, ale mnoha týdnech či měsících. Podívejme se ještě jednou, co se přesně děje v našem organismu. Ráda. Podívejme se nyní na zjednodušenou buňku s buněčnými stěnami, jádrem a mitochondriemi. To je ta elektrárna. Přesně tak, tyto mitochondrie vyrábějí energii a při její produkci vznikají volné radikály. To jsou tyhle tmavé kuličky. Ano, a ty jsou většinou potom odbourávány prostřednictvím antioxidantů. Ty jsou tu pěkně vidět, ty zelené balónky. Ano, při trvalém stresu produkují mitochondrie víc energie a víc volných radikálů. A pak už antioxidanty nestačí a buňky se poškodí. To je, co vidíme v pozadí a co vypadá jako škrábanec na skle. Ano, a tady už již nejsme schopni opravdového výkonu, nemůžeme se soustředit a cítíme se vystresováni. Perfektní by bylo, kdybychom se mohli stresu zcela vyhnout, protože to tak ale zjevně nefunguje. Co konkrétně můžeme proti negativním následkům stresu podniknout? Můžeme našemu tělu poskytnout dostatečné množství mikroživin. Těmi mohou být například vitamin E, selen, dále existují ještě rostlinné živiny jako chlorofyl, zelený čaj a také resveratrol. O resveratrolu lze v podstatě říci, že se jedná o jednu z nejsilnějších látek s antioxidačními účinky. Za určitou časovou jednotku váže na sebe velké množství volných radikálů a tím velmi účinně redukuje stres. To znamená, že budu-li denně užívat poměrně velké množství resveratrolu, okamžitě se budu cítit pohodově a bez stresu. Je to opravdu tak jednoduché?
Ano i ne. Samozřejmě je dobré, když vážeme volné radikály, ale je nutné, abychom našemu organismu také dodávali mikroživiny, abychom zajistili zásobu energie. V tomto případě považuji za nejvhodnější vitamíny řady B, cholin, L-karnitin, železo a obzvláště důležitý je koenzym Q10. Teď padlo ale hodně pojmů. Ty ještě jednou shrneme a podíváme se na ně společně s našimi diváky. Zde vidíme, jak do buňky proniká koenzym Q10. To je velmi silný zdroj energie, protože podporuje přímo mitochondrie, tedy naši elektrárnu. Navíc jsou zde velmi důležité živiny, mimo jiné i železo, které je důležité pro transport kyslíku. A dále z hlediska mentálního, tedy pro podporu soustředění a duševní stabilitu, potřebujeme vitamíny řady B a cholin, které jsou stejně tak důležité proto, aby dodávali nervovým buňkám dostatek cukru. Podaří-li se nám pravidelně dodávat našemu organismu tuto optimální směs mikroživin, zaznamenáme pozitivní účinky nejen z hlediska tělesného, ale i z hlediska duševního zdraví. Budeme více fit, budeme se lépe soustředit a už se nebudeme cítit tak vystresováni. Takže nám pomůže směs všech výše uvedených mikroživin. Přesně tak. A kdy si vlastně všimneme jejich celkově kladného účinku? Většina z nás to zaznamená velmi rychle. Pocítíme dostatečnou duševní a tělesnou energii, cítíme se výkonnější, zlepší se naše schopnost soustředění a přejeme si, aby nám to všechno co nejdéle vydrželo. Ale samozřejmě jsou i někteří pacienti, kteří nic nepocítí. Ale lze změřit hodnoty v krvi nebo v krevním séru a tam vidíme, že množství stresových markerů klesá a že koncentrace mikroživin se zvýší, což je pro nás lékaře zajímavé, protože to znamená ochrannou funkci pro buňky. Použila jste výrazu stresový marker. Co to znamená? Jsou to produkty látkové výměny, které vznikají při stresu. Čím vyšší je hodnota, tím intenzivnější je stres. Proto jsem vám přinesla na ukázku naměřené hodnoty jednoho pacienta, na nichž bych vám vše ráda demonstrovala. Výborně. Takže tady máme 3 stresové markery, které jsme naměřili. Jsou to kreatinin, lipid peroxidy a 8 epiprostaglandin. Jak tady velmi pěkně vidíme, prostřednictvím postupného podávání mikroživin lze průběžně snižovat hodnotu stresových markerů. Ano, tady máme -6, -47%. A to je nakonec to nejdůležitější, protože tím lze také dokázat, že organismus není stresu tolik vystaven. To znamená úhrnem, že se cítím nejen dobře, ale mohu to z lékařského hlediska i dokázat. Ano, máme tu ještě dodatečný účinek. Na ten se můžeme podívat rovněž na příkladě mého pacienta. Klesla nejenom míra stresu, ale také stoupla koncentrace mikroživin v krevním séru. Tím je organismus nejen méně stresován, nýbrž je i výrazně výkonnější. A to je rovněž velmi důležité. To znamená, laicky nevědecky řečeno, že výkon stoupá, když to stres klesá. Ano, tak to lze říci. V současné době se stresu nelze úplně vyhnout, ale stejně tak dobře víme, pomocí kterých mikroživin lze eliminovat negativní dopad stresu. To je dobře, ale když už to tedy víme, proč vlastně ještě existují stresovaní lidé? Nestačilo by jednoduše říci, dejte mi pilulku? To by bylo opravdu jednoduché, ale skutečnost je taková, že musíme dbát na to, kdo bude ty mikroživiny v jaké dávce užívat. Existuje ještě jeden důležitý faktor. Spousta lidí si stále ještě vůbec neuvědomuje, že proti následkům stresu mohou něco podniknout právě pomocí mikroživin. O to lépe, že se dnes byla naším hostem ve studiu a řekla nám o své práci a účincích mikroživin. Velmi vám děkuji, paní doktorko Ertanová. Rádo se stalo. Dámy a pánové, dozvěděli jsme se, co všechno je třeba užívat, abychom se cítili lépe a aby nás stres tolik nestresoval. Přeji vám všechno nejlepší a brzy na viděnou.